Čau, já jsem Ondra Křmář, všichni mi říkají Krtek. Jsem z Valašského Meziříčí, teď jsme v Zubří, v Hakor Bike Parku Zubří. Jezdím 3 roky. Začínal jsem vlastně na streetu, čistě na MTB. Pak jsem přestoupil k dirtu a vlastně začal jsem se učit tady, v tomhle bike parku, který byl vybudován hodně s dopomocí Tomáše Kondělky. Moje úspěchy. 9. místo na Bike Hallu 2012. BMX Charity Jam, minulý rok první, tento rok zase. Freestyle Jam ve Střemeníčku. Kluci uspořádali super jam, kousek od Olomouce. Vyhrál jsem tam Best Trick, 3 šedé Bars Mintu Telvip. Tyhle lokální závody, minulý rok jsem byl na 6. pozici. Tento rok jsem tady ten contest vyhrál, což byl vlastně můj splněný sen. Thank you.